Barak zledí, moje jméno je Jinjin, vítám vás u další hry, dneska budeme hrát za Dairy a dáme si 10v10, na přání tady mám Bounty Huntera, nebo taky Gundera. Asi ho možná zahraju v normální hře, ale měl jsem teďka chuť určitě jako na těch 10v10, je to taková větší prdel pro mě, baví mě to momentálně víc. Takže kdybyste to chtěli vidět v regulární hře, tak není problém, je možný, že to vydám i v týhle, i v tamtý. Tak, a je dost možný, že tahle hra skončí velice rychle, protože koukám, ty vole, 6 lidí je pryč. Co to do píči má být? Jako, lol. Já nemám úplně healy, koukám, ty krávo, těch lidí je pryč nějak moc. To se úplně nelíbí. No, nicméně jak vidíme, máme snipera Rubika, Svena, Obsidiana, Jaggera. Já doufám, že se napojí. Zkusím pauznout. Kurva, F9, pauzni. Jo, já mluvím. Pauzni. Tak. Ale už se reconnect, už se reconnectěj. Ty vole, proč to ten sniper? Proč vole, prostě nás málo do píči, proč to dělaj? Má někdo z vás vision, nemá nikdo nic, co? Bych se skoro vsadil. Víte, že nemáte nic, ty vole, chudáci. Jak dlouho mi to vydrží? 20 sekund. Tak to počkám. To asi počkám. Už není vision. A díky. Tak to nevemu. To takhle nevemu. Zasraný mini. Ty zmrde. Ten mě málem zežral, ty vole, těma minima, hajzl. Ty píčo, to by byl first blood jak řemen. Každopádně, ty vole, nás furt jenom 7, jak je 8. Se mi ani trochu nelíbí. Jo, já si koupím aspoň ty svoje tanga. Proč tenhle na prvním levelu jde do hnoje, vole, zpátky? Jo, další věc, já jsem si nekoupil tu svoji habrovku, to je taky potřeba, ty vole, to je must have item, vole, na tenhle mod level 6000. Tak. Kromě toho, že tady minuje, vole, ten píčus, tak jako nevím úplně, co já tady budu dělat. No, je tady Jagger, můžu zkusit být jako otravnej, ale obávám se, že proti trajleně mi to úplně neprojde, no. Ten už má jako trojku, jo, čurák. Jako vážně. Oni mají kill? Cože? O co ti tady jde, jako kámo? Co to má být? Co tady dělá ta okurka, tyjo? Mini, jo? Ty budeš pokládat, hajzle. Ej, kurva. Jako vážně, jo? Hej, máš hajzle, vole. Jen se vyhiluj, čuráku. No, jen se vyhiluj, vole, hajzle. Má pro první level. Vole. Vole, naženete tam něco. Já tam nechci do těch min. A? Hit zmrde. Hajzle.
A no tam nažeň, vole. Dobrý, zdrhám. Jako pohytuju, viď? Ne, že ne. Nice, nice jugger. Good job. Dobré, dobré. A doufám, že tady nejsou miny, ty vole. Trochu se bojím, že jo. Moment, písala mi Móňa. Móňa je v Praze u kamarádek. Jsem skoro na Buštěhradě. Ajajaj. Tak to Rinko odepíšu. Fajn. Dobré, dobré. Jdu si tady pokoupit nějaké sračky. Peníze. Ale ty jeden zmrde, vole. To je na píčo, vole. Já si půjdu otravovat někoho jinýho, nejspíš na mid, tyva, někde, kde bych mohl jako opravdu dát nějaký damage. Pravděpodobně, jenom se bojím toho, že tady jsou prostě miny, tyjo. Kolik jitku máš level? Kámo, první furt, jo. Aha, nemáš nic, vole. Nemáš nic, ty píčo, vole. Ale ne, ten Jugger deck. Ten Jugger deck zemi. To nebylo dobrý, vole, ani trochu. Co máš, Vardu? Nemáš nic, co? Abychom tady mohli pojebat. Bountiful. A už má suicide čurák, no tak to už pokoušet nebudu. Watch out, techy suicide. Mám potřebuje víc farmy než já. Ty vole, všichni zmizeli. To se dalo čekat, vole. To se vůbec nedivím, že se takhle odpálil čurák. Díky. Děkuju. Gaylorde, vole. A srát. Trinku. Já se musím backing, vole, těžce. Tak a teďka otázka, co uděláme tomu Meepovi, co má 8. level, ty vole. No, mohl bych mu něco zrobit. Něco málého. Třeba jako zabít. A nebo na botu bych mohl zabíjet. Ještě nevím, ty jo. Nevím, ty vole, jestli mi to projde. 6.41 se zkusím podívat tady. Tady zabíjej dole. Watch out, Matt is missing. Když si vezmu bounty runu, zkusím se asi podívat ti. A oni jsou tady dva, vole, čuráci. Can someone gank mid?
My blades will do the job. The realm's justice. Karec. Easy, vole. Díky. Já ležu. Vole. Tak. Tak je mi líto lidi, páč, já tuhle tu hru nedohraju, protože budu muset jít pro Moňu vyzvednout. Aha, díky. Díky, vy mě vidíte, co teďka? Děkuju. Jistě. Mrtvej, vybitej, vole. Good. Tak, dobré. Easy, vole. No nic, se mi to hrozně líto, já tady to lidi nedohraju právě z toho důvodu, že musím jít za Mončou, ale... tady vidíte, jakým způsobem nějakým asi mi to jde za bountyho, nebo prostě... Ale to není za něj těžký. Když víte, jako jakým způsobem zautočit a tohle, tak dokážu si představit. Trošku mě to sere, protože můžu si představit, že zrovna v téhle hře bych to za ně zvládnul. Poho. A mě to prostě jenom o timingu. Celý. No. Zkusím na ně vylítnout. To je někdo? Nikdo tady není. Jsou tady miny? Jsou tady miny. Ať to vypadá jako rage quit. Ne. Jsou. Nic. Tak jo, no já musím jít pro Monču vyzvednout. Sorry. Bohužel. Ale... Jak už to tak bývá, hele. Přítelkyně je vždycky přednější. Tak jo, hele, malinká ukázka. Já to třeba spojím do gameplay, kde budeme hrát normálně za Bountyho. Klasicky potom. Jo? Dobrá. Tak jo, hele, zatím se s váma loučím a čus. Zdárec lidi, moje jméno je Gingin a vítám vás u dalšího dílu na dotičku. Dneska budeme hrát Radianty, nějakým způsobem Bounty Huntera, vyzkouším ho trošku agresivněji, že zase jak ho mám rád. Já to pravděpodobně nejspíš to není začátek, protože nejspíš to budu skládat s tou předešlou hrou, kde se muselo odejít. Takže po případě soráč, že jsem se znovu představil. Tak to asi přežijete, si myslím. Tak tohle si to bych mohl, že? Tak. Co chceš, tango, jo? Tak tady máš, perfekt. Dostaneš tango a já jdu na hardlineu, asi skoro to tak vypadá, ty bude otravovat. Tož, co mám pojebat, vole. A dneska venku nádherně, musím říct, úplně krásný počasíčko, užívám si to. A jo, je zpátky ve hře, takže parádička. A pak je tady Silencer, jo. Silencer a s ním... Drouka, vole, a ten, pač. A možná tam půjdu zagangovat, bych to tak viděl. Možná mohlo projít, tyjo.
Aspoň zjistíme, jestli nás vidí nebo ne, vole. Fuck. To nebylo dobrý. On huknul mě, ty vole, Jantar. Aha, pěkný. Dobrý, tak já jdu jinam, no. Já půjdu asi nějakým způsobem otravovat tu A, jo, bych to tak viděl skoro. Jo, jdeme otravovat A, jo. Kdyby to stojí 75 many, to je strašně drahý, ty vole. Co prosím? Ježíš, mě blbne tlačítko asi do píče. Super. Takže tohle jsem přesně potřeboval a zároveň aj chtěl, tyjo. No, do báze, vole, se vrátit. To jsem přesně chtěl, vole. Tak co ten invoker? Ten je poblokovaný asi. Kámo, ty vole, tě tam zničej. Pěkně ho zablokovali, tyjo. Bylo hezký. Bylo skoro profi. Musím říct, že jako se mi nelíbí, co ona má nic a tenhle má tohle, dobrý. Tak se jdeme podívat ti. Co bychom vám tady pojebali, vole. To má 60 many, čurák. Aha. Rád bych to tady dostával, děkuji. Může to už vybouchnout, prosím. Já už si jinak nemůžu vzpomenout, co jste to chtěli vidět, tyhle. Pamatuju si Embra toho Erzspirita na midu, tyhle, jestli se dobře pamatuju, jo, to myslím si, že jo. Jo, on má botlu, čuráček, vole, aha. On si tady botlí buzík, ty vole. Tak to jo, no. Tak v tom případě bych rád sejmul kurýra, jestli nevadí. Který tady někde bude, ne? Pravděpodobně. Není, jo. On má pořád botlu, kráva. Haha, invis, vole. Výser level 7, vole. Tak a ty jsi bez many, kámo. Aha. Dobrý no, takže to asi nic neuděláme. Pozor, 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 kámo. Úplně mě nebaví tady to, ty vole, jak tady nezabijíme nic, ty jo. Nic se neděje. Třebu zabíjet. Já se půjdu podívat na mid, vole, kdo tam je? Tam je Archaker, ne? Ty vole, to je jako docela divný. Bude mít za chvíli účko. Máš botlu? Máš. Můžeš mi dát charge. Dík. Shaker na botu, jo, výborně. Jo, klidně mi taky napište, jak se vám líbí tady ta hudba. Trošku jsem změnil repertoár, našel jsem zase novou. Tak, jak se vám to k tomu líbí, nelíbí. Archaker nikde, vole, hajzo. No nic, no, ty vole, já budu muset někde začít sbírat levely, protože tady to nevypadá dobře, vole, na tom botu. Tam se zase... Co se blbne, koukám, třetí, no a oni mají třetí, to nejsem zase tak moc pozadu na to, že nemám vůbec žádný lázdy, ty nic. Tak, snažím se být všude, že? Ne, že by se mi to dařilo, ach píča, vole. Silence, pěkný silence. Pěkný silencio, vole. Jdu si pro něj, pro zmrda. Pojď sem! Hit! Jo, dobrý. Hitík, hitíček, a pojď ještě, hitíček.
Hitiček! Hitiček, dobře. Dobrá práce, tak a teďka se to kurva hodilo, vole, že jsem byl dole. Nicméně. Úplně nemůžu říct, že... že bych nepotřeboval botu. Bota je docela jako must have item, poměrně, ty vole, když tady hodlám nabíhat do nich. Tak, asi to tady do last hitu, protože... Škoda nedát kill, že? To budu... Ono to jenom 420 blade si koukám, ty vole, to je jaký upravený, to jsem si nevšiml, lidi. Je to levnější. Jo, ono by to dávalo i smysl, protože on ten fáze bota efekt působí menší dobu, nebo kratší dobu a já jsem vlastně říkal, že fáze bota je levnější, myslím si, když jsem rozebíral ten patch, ale pravděpodobně mi nedošlo, že se to skládá z boty a z těch bladeců, tudíž ty bladeci musí být levnější. A já občas takhle jako něco si pojebu, zajebu, ty vole, a dochází mi to trošku později. A vy už jste se asi zvykli. Jo, jinak to, pro všechny, co tady to zkouknete, jsem otevřený jakýkoliv radě nebo debatě, jak třeba obzvláštní tady ty videa z Doty, aby vás to třeba bavilo ještě trošku víc. Klidně mi pište nějaký návrhy, nebo konstruktivní kritiku, prosím, to když mi napíšete, tvoje videa jsou na píču, vole, to mi moc nepomůže. Ale, hele ho. Hele ho, čuráka, vole. Zase hukuje mě, vole. Proč pořád hukuje mě, debil? Typni, děkuji. Piča, vole! Debil, ten má kill, kámo, ten si hodí účko, jak je mrtvej. No, nemusí ani. Ten je mrtvej, tak. To nebylo dobrý, vole. Já nechápu, proč furt hukuje mě, ty vole. Já nevím, jestli nevíš, že já jsem s ním, ty vole, nebo? A někdo ví, že nemá nikdo nic, co? A you should go back. Go dead tiny. Dobrý, já ho jdu, no. Cipni, dobrý. Easy peasy, vole. Lemon squeezy. To je ten píčus. Au. Ty vole, oni tady zase umíraj. Ne, prosím. Neumíraj, prosím. Ne, já nemám manu. Fuck. Proč nemám, no píči, už jsem si nestihl koupit. Kurva! Jar! Třebu tohle ještě. Já neměl dostatek many, ty vole. Bejval bych možná utak, i když je otázka, jestli oni by třeba nepoužili rychleji. Ty vole, ona žije, dobře. Ne, nedávej ten hit! Nesmíš! Ne, o píči, ty vole, škoda, tý drouky je škoda. Prdele. Fuck you, idiot. No ten patch mi přijde jako, že ty vole... Hukuje jenom mě, vole. Taková takovýhle věci, jo, prostě. Já jsem neviděl od něj ještě snad hook, ty jo. Jako pozitivní. Já jsem si úplně jistý, ale mám za to, že se nepovedlo. A pak dělá tohle. No. Tak, dobrý. Krásná práce. Můžeme se potlapkat, vole, protože to bylo úplně awesome. Tak, to je nějaký, vole. Nějaký last hitičky. Sorry, že u toho dělám takový zvuky, ale tam vždycky úplně... Vždycky se nějakým způsobem snažit úplně last hitnout a pak to takhle nevíde, vole. 10 minut, vole, máme tam runu. Nemáme tam runu. Ale to byla, jo, to byla jenom tahle runa, dobrý. To nebyla žádná s Jusem. Ne, to bylo moc brzo, kámo. Je to pryč. Zdraví, dobrý. Jdu tu a jo.
Nasra ty píčo, vole. Tak, fajn. Škoda, kurva. Jo, nevím, jestli jsem to říkal, hraju dneska s Eminemem, ten hraje paká. Takže Eminem je Čecháček. Aspoň mám za to, že je Čecháček. A jestli je Slovák, tak... to bude asi na mě, co upgradenout kurýra, ne? Nebo úplně dobrý. Má vision, vole. Ale píče, fuck! Help! Ty vole. Zráčky. Ty píče, tohle bylo těsný. Mě nadbíhaj. To je to prdelně, vole. Nenadbíhaj, jo. Ty píčo, no tak to jsem debil. Já tam naběhnu takhle. Ty bludičce, vole, do toho. Ona to má docela pomaxovaný, kunda. Aha, ona má sebe level, no tak to dává smysl. Co ten invoker tady? Ten tady umírá. Výborně. No, jsou tři na botu, vole, další dva jsou nahoře. Mhm. Ty vole, ty to mi neříkej, že jim neuteče, proč nezdrháš? Aha, zabili ho, ty vole, no to mě poser. No, Dastando, vole. Tak. Mrs. Drouka, vole. Staj pojebem koho. Tak, to je rychlovka, vole. To je hned. Máme pořádně vision, no, ty vole. Já nevím, vole, jak to mám hrát. Ve chvíli, kdy nemáme pořádného supporta. Já si říkám, ty vole, nebudu pořád hrát ty supporty, vole, ať z toho nejste otrávený. A ono očividně, ale když nehraju supporty, vole, tak... Píčo, vole! Draw, wake up! Ona vám uteče, že jo? No, ona uteče, dobrý. Ty krávo, potřebuju nějaký track killy, jako nutně. Ať jsou nějaký prachy. A pak nám tam chcípá, to není úplně good. Vacha! Silence, vole! Skvělý. Skvělej silence. Zmrdi. Nechte mě bejt, drej! Máme nějaký vyžny, ty vole. A tam se umírá ve velkým, vole. A se umírá ve velkým. Odej ty, kundo. Ne, já to chtěl vychytat za ní. Škoda. Zemři! Cipni ty pitomá holčičko, vole. Jako nemám, ty vole. A ještě do toho jsem neměl na track, ty vole, vůbec. Ze začátku teda. Pak už jo, no, jenom že to se odstřelil, čurák. No. V minulý hře mi to šlo lépe za bountyho, no a tak asi ne každý start je úplně hvězdný a holt budu vycházet z toho, že jsem někdy píče. A když zase otázka, ono ne, proti každému se bounty hodí. A vzhledem k tomu, že jsem se opiknul, tak nemůžu držkovat. Ale. He's alone. Hezky pěkně. No, kámo. Ty jsi jasná. Fuck, vole. Zasranej dást, nicméně blbě použitej, dobrý. Nebo blbě jako hitnuli mě a... Očau, Deastry. Já jsem bez many, vole, musím zpátky. Dobře použitej, ale tak nějak nemohli to jako žádný follow-up tam udělat pořádně.
Poprvý pěkný hůk na vlastního, musím říct. Krásná práce, to bylo dobrý. To bylo v poho. Co čekaj tady na klifu? Čekaj, vole. Ale! Mrde. Dobrý, nic tam vidět, vole. Je v poho. Docela rád bych tady někoho... A píča. Co jestli mě vidíš, vole? Hej, máš ty sráči, vole. To jsem se lek jako prase, jak vyběh, vole, po mně. No a teďka otázka, co já tady budu zrobit, vole. Já udělám ty bubny a potom asi BKBčko. Jinak proti tomu Tinimu nemám vůbec šance, jako sebe menší chance, vole. No chance, fuck. For fuck, vole, sake. Joe! No, chytrý, tohle bylo dobrý. Dobrý, nice. Tohle bylo chytrý. A aspoň jo, ona to má pomaxovaný, takže to je tak na 5 sekund teďka. Jo. Four of them here. Aha. Nechte mě bejt. Můžu tu kundu zabít, prosím. Ale ne. Aha. Trouble, vole, tady. Ale píča. Pěkný, vole, hezký. Takhle se umírá, vole, na Tinyho do píči. Ale to umí hrát očividně ten Tiny, jako to kombo se mu zatím daří. To už máte vision, co? Bych se vsadil hajzlova. Někdo z vás určitě. Tak tady čeká, vole, hajzlát. Bacha, jsou tady zase všichni a už mají podle mě vision. Tak vision nemají. Nicméně, mají tady vardu. Nicméně tady jsou zavarděný, jo. Já jsem si nevšiml, že by ten patch fakt něco tady dělal, no. To je trošku škoda. Tohle 30 sekund mi stačí, takže já budu maxovat teďka Jinadu. A my nemáme nic pořádně ani na early, jako. Když vemu tady toho patche, jo, teda. Aha. Thanks. That was excellent hook, exactly. To nechtěl vůbec. Každopádně bylo to perfektní. Aha. Silence, vole. To je zmrdi. Au. Oni jsou všichni už mrtví. To jsem se jak nějak taky nevšiml. Ah! Jeden kill, no vole, ale mohl jsem přežít klidně. Fight je, vole, úplně zbytečně, ty vole, když vidíš, že nás roznáší, tak my musíme pěkně vychytávat, vole.
Po jednom, vole, pěkně, jako když bude někdo mimo pozici, vyhuknout a zdárec. A ne takhle. Ta drouka... Draw unit BKB. Instead of what you are building. Jako nutně potřebujeme BKBčka. Všichni, vole, pokud možno úplně ideálně. Dvoukr má 10. level, taky jako, úplně nezajebe, vole, s tím nic pořádně. Aha. Tady máš, vole, tracking. Mrde. Zmrdí. Pojďte si pro track, vole. Okay, they are not here now. Ah, he see me. Chceš, že mě ta kunda vidí, vole? Mají game, vole, nebo co? Tady mají vision, vole, někde. Tady je Varda, vole. Ward here. Tady mají Vardu, čuráci. No, pojďme si říct, vole, co tady uděláme. Já s tím BKBčkem už budu moc trochu jako fightit tam. Díl, jakože nebudu muset se takhle schovávat, jak krysa, vole, ale... To potřebuji nejdřív dodělat, vole, to mi chybí pořád nějakých 1100 goldů, tyjo. Když vemu to, že prodám ten Venom. No. No! Ale ne. A potřebujeme permanentní silence od tohohle pána, vole. A tím pánem myslím tu drouku. Aha, děkuji. Aha, vy mě rádi, čuráci, vy mě rádi, vole. Má Dustino, já vím, vole. Mid. Ty píčo. Funguj. Aha. Padej. Nice draw, nice. Pěkný, vole. Trouble. Já nemám invis. Ty vole, proč jsem si nedal ten invis, já píča, vole! To jsem kunda, ty vole. Já ty vole vidím, kurva, musím zakástit, chtěl jsem ho zatrackovat místo toho, abych ty vole počkal na ten invis. Jakože já jsem ho ze začátku neměl, ale myslím si, že ve chvíli, když jsem umíral, tak jsem mohl zakástit invis. Ty vole, no. BKBčko, prosím. Ty vole, potřebuješ BKBčko, ne Vardy do píči. Holka. Ten dělá silence, vole, to nevím proč, vole. Nevzdávej to, potřebujeme jenom BKBčka. Krásný evade, vole. Oh, fuck!
Ty píčo, tohle bylo těsný. Bountiful, vole. Tohle bylo úplně bountiful. Aha, co jako myslel, jo, zmrde, vole. Ty vole, já ho nemůžu jít, vole. Zmrde, vole, track kill. Prosím, ten track kill. Aha, oni mě neviděli. Píča, vole, peníze, potřebujem peníze. A potřebujem tam ten silence, vole. Mhm. Tak a tohle už nevyjde, vole, tentokrát. To tam mohla být klidně a zařvat s náma, vole, možná bychom to dali. Grac, vole. Ale co se musí nechat ten Tiny s tím, a jo, opravdu hraju pěkně. Nebo hraju v pohodě, jako. Takže nemá cenu, vole, jak tady paní Drouka, vole, postává, vole, s názorem, že a poprvý si to nesfailil, vole, poprvý tohle, poprvý tamto, vole, ale hraju to dobře, vole, prostě. Drží nás docela pěkně v šachu. Ale kurva. Mrde. Ultimate orbík, jo. Fajné. Good kurva. A mám BKBčko, lidi. A srat, ty zmrde. Potřebujeme vidět permanentně, ty jo. BKBčko je na světě. Co to kurva znamená, vole? Znamená, že si můžu trošku dovolovat. Kundy, vole. Co tady zase umíráme, jo? Oh, pěkně, pěkně. Zmrde, vole, zmrde! Zmrde, zmrde. Haha. Haha. Cipni, prosím, vole. Děkuju. Hahaha. Johohohohoho. Dobrý, vole. Kurva dobrý. Tady vidíte, posraný BKBčko, ty vole. Co to kurva udělá, vole, už tam můžu stát, vole, prostě si dovolovat. No a co teď, ale ty vole, si prodám tohle, co? A jdu domů. Jdu domů a můžu si koupit za chvíli dezolátora. Se kterým už aj něco udělám, vole. No a je pravda, že jako zase jaký to tady. Tady si borci tahají triko, ty vole. Očividně. Tak, myslím si, že teďka jsem je minimálně donutil koupit nějaký jiný druh vyžny, vole, než jenom Dusty. Něco takového možná. No, uvidíme. Každopádně ty trackily dělají hodně, no, jako to je základ bountyho. Stop prdelně, vole. Krom toho teda samozřejmě, že skáče shuriken, což je hrozně fajn, páč má ministan. Aha! OK, they got vision. Earthshaker gem. No, jak jsem říkal, myslel jsem si, že seženou nějakou vision buzeranti. No, co tohle, to dává i vision, že jo, ještě k tomu, to by bylo možná i lepší. Bude možná lepší, ještě, ty vole. Že mě nebudou tolik hitovat ti. No,
Takový solárek, vole, do držky někomu. Navíc na to skoro mám. Což znamená, že mě to dá taky docela armor, to mi pomůže. Ale píče, to bylo zbytečný. Ty vole, ten páč do píči, vole, teďka odskočí, že jo? Neodskočí, bo nemá manu. Good. Co dělá ten Tuskar, vole? Archakera potřebujem zničit. Let's go kill that Archaker. No, dobrý, no, pěkný. Díky. Mám na to už, nemám na to nic, vole. Srát na to. Tak, krásná práce, vole, tady jenom jako ta Vision, vole. Gemíci zasraný, vole. Aha. Good, kurva, vole. Tohle se ti nevyplatí, šéfe, vole. Ale žiju, vole. Je možný, nebo je možný, je skoro jistý, vole, kdybych nějakým způsobem to BKB nezapnul, tak je asi po mně. Takže v klídku. Ježišmarja, ono to potřebuje nějak, ono to potřebuje secret shop vlastně. No, kurva, vole, tak já jdu zkusit secret shop. No, když nevím, jestli je to dobrý nápad, tyjo. Kurva! No, oni mě vidějí, že jo, vole. Kurva! Zabíjej, prosím! Dobrý, aspoň nějaký prachy, vole. Rychle, vole, kurýra sem. Následně sem. A koupit. Zatrekovanej. Zatrekovanej. Hej, kurva. Takhle, tohle jsem chtěl. Fajně. Jako prohání se nám v bázi, ale nic nepušnuli, což je hrozně fajn. Don't let them push. Kurva, dělejte něco! Ten má 300 životů, čurák, vole, s gemem. Bych klidně jako mu chtěl vzít. Zmrtštajn. Co teďka pomůže, že můžu dát solár někomu, tyhle, kdo bude mít ubráno, nebo do koho budou, takže dám mu rychle armor nějaký, aspoň trošku. Jelikož nemáme moc damážníky, vole, tak asi nemá cenu dělat Vladimíra. Nemá. Takže vyměním urnu za co vyměníme urnu do píči. Linkena, ty vole, my potřebujeme damage, ty vole, teda se radši pak ten dezolátor. Ten bude lepší, kurně. Coming! Cipni, vole, cipni ty... Fuck! Zase, vole. On dává pořád mě, vole, debil. Ty huky. A nebo mu do toho pořád lezu, pak jsem debil já teda v tom případě, ale... Jsem si úplně jistý. Ha? No, pěkný, pěkný, vole. Kurva, co já tady dělám? Ty zmrdé, vole! Aha. Jo, no tak to bylo, džinžine, ty vole, profesionální. Profi, vole. Ty krávo. Já vůbec nevím proč, já jsem kliknul tady hlenc. Tady dolů a najednou jsem se objevil někde tady, ty vole, nebo kde tady jsem byl, vole, tak to jsem vůbec nepobral, jako. Si se mnou tam již malinko hraje. Ne, ne, neníč to. Neníč to! Profi, vole. Nevím proč to... K
čemu je Pajemu, vole, první item Travelka, to mi povězte, ty vole, prostě, to nechápu. Například. Když jako bych měl dělat rozbor nějak, zase, ty vole. A. I myši jebe, vole, nebo jestli jsem tam kliknul, vole, nevím. Co to má být? On nemá, ty vole, vážně jo, on nemá manu, ty vole, na to, aby mohl dát, cože, ty krávo, no tak to je moc hezký. Co tam děláš? Jsem vůbec nepochopil. Tak teďka bude feedovat, jo, nebo co? My jsme si nerozuměli, kámo. Máš teďka v plánu feedovat, nebo co? Tak to nemám rád, vole, lidi, kteří se takhle vzdávají, vole, jak retardci. A jsou pryč, vole, no a krásně si to pušnuli, vole. Čuráci zasraný, vole. Krásný, vole. Krasíva. A on mě vidí, co? No jasně. Brde! Jo! Jo, no ale máme mega creepy, ne? No jasně. Ne, ještě ne, vole, tady. Tady ještě ne. Ty píčo, on má manu, to je neuvěřitelný. Cipně ty zmrde, vole. Again. Trouble, vole. Dobrý no, mega creepové, vole. Krásná práce. Silence, vole, pro změnu. Super. Wow. Cípni. Cípni ty píčo z osla, vole. Jdem, vole, strč se ho do prdele. Ha, ho. Jo, ho, ještě, a jo, vole, si tady sejmu. Mě neřekli, vole, čuráci. Ale do píča. Až armor, holka, aspoň. Nic, vole. Hovnu. Dezolátor. Cipni. Jo. Jo. Ha, je dole, vole, znova. Kunda jedna. No nic, lidi, tady to mám jakou zesranou hru lehce, ty vole. Nedá se nic dělat. Já doufám, že se vám ten Gondar aspoň trošku líbil. Whatever. Občas se stane, no. Každopádně ta první hra je vidět, vole, že taky to za něj občas umím trošku jinak. Asi jsem se na ně dobře nevyspal. Ale tak zase jako... To skóre mám, 11 smrtí, jo, ale to není tak hrozný.
Vzhledem k tomu, když vezmu ostatní lidi v týmu. No nic, dobrý, hele, lidi, já jsem rád, že jste se tady na to video podívali, zůstaňte mi nakloněni, pokud se vám video líbilo, můžete ho volajkovat, napsat komentář a blablabla podobné věci. Jo, dobrý, zůstaňte skvělý, hele, zatím mějte se krásně a čau.